V tomto díle si ukážeme, jak se z nákresu dá vytvořit objekt. Otevřu si nový soubor, prázdný, a první věc, kterou udělám, nastavím tady vršek, abych na něj koukal ze zhora, a první věc, kterou udělám, si do něj naimportuji nákres. To znamená, dám na funkci importovat, vyberu si nákres, například tento, a tady mám nákres. Přejdu si do Part Design, abych měl Workbench Part Design, vytvořím si nové tělo a v novém těle si dám nákres, novou skicu a do roviny XY, což mám toto vlastně pohled ze zhora do roviny XY. OK. Tak tady mám zobrazen nákres, který potřebuji převést do skici. Převod do skici se dělá tak, že si tady to vlastně zvětším, jak můžu, maximálně, a udělám si nákres. Začnu malovat. Vezmu si linii, tu linii dám někam sem do tohoto bodu, protáhnu ji tady na druhý konec a dám ji sem do tohoto bodu. Mám první linii. No, zmenším si to, posunu si to. Další linii, kterou udělám tady z tohoto bodu, do tohoto, přibližně někam sem do tohoto bodu. A pak si udělám další linii, to bude tato dlouhá, a to bude z tohoto bodu. Tadyhle takhle dolů, ale protože já nevím kam, tak si to zvětším a natáhnu si to až někam. Takhle zvětším, abych viděl kam asi takhle někam sem. Je dobré to zvětšovat, abych věděl, jak daleko ta linie půjde. Mám tady 3 linie a já teď můžu začít, jak to odpíknu, teď můžu začít ty body fixovat. Protože tyhle linie jsou známy, tak já si zafixuju například tento bod. Vzhledem například tomuto počátku, to má odsud, od tohoto bodu k tomuto bodu, protože tento bod je dobře, si dám vodorovnou distanc, vodorovnou a podívám se, jak je ta vzdálenost velká. Tady je 29,9, takže to bude asi 30 mm. Můžu ji dát tak, jak potřebuji. Jo, takže tady mám, tento bod mám zafixován ve vzdálenosti 30 mm a stejný bod zafixuju i vertikálně, to znamená dám to sem, k tomuto bodu, a vertikální rozměr bude, podívám se, jak velký, 93,8, to bude asi 94 mm, přibližně, dáme 94. To můžu takhle zaokrouhlit, respektive dát, protože většinou ty konstruktéři používají takovéto míry, nepoužívají na nějaké setiny nebo tisíciny, takže já to vlastně zafixuju, tento bod tady a tady. Takže tento bod mám zafixován a protože já vím, že tato vzdálenost má být 27 mm, tak si na tuto vzdálenost kliknu a řeknu mu, že vzdálenost je 27 mm. 27. Když mu dám 27 mm, tak tato úsečka již je zafixována a dokonce je zvýrazněna zelenou barvou, to znamená, že je zřejmě správně. Je zavazbena. Vezmu si tuto úsečku, dám jí vertikální svislý rozměr a také si ji zafixuji, tam je 44,2, to bude zřejmě asi jenom 44 mm, anebo 45, to nevím. Ale dám mu 44 a nechám si to takto zafixovat. Takže já to v podstatě tady mám rozměr 44
A pak se podívám ještě na tuto vzdálenost, která je tady dole. Tahle vzdálenost má být o velikosti 145, takže já si tady kliknu na tuto linii, dám si na této linii výšku a dám si 145 mm. Tak tím zafixuji i tuto linii. Teď mám zafixovány 3 linie a dostávám se k těmto obloukům, tomuto zakřivení. Je dobré začít po jedné straně, třeba po této straně, abych se pak dostal až do tohoto bodu, protože tyto 3 mám zarovnané, tak teď udělám tento oblouk. Já sice nevím, ten oblouk mám tady, ale nevím, kde to začíná, kde to končí. Tak si to prostě udělám si oblouk, který je dán 3 body. Takhle si to nazvětšuju, abych to mohl definovat 3 body. Vezmu si tady oblouk, ale oblouk si musím přepnout, že oblouk je definován 3 body, tuto volbu, a řeknu mu, že ten oblouk půjde z tohoto bodu, tam kliknu, aby byl spojen, půjde až kam? Tady do tohoto bodu, takže tady někam sem, tady kliknu a teď půjdu doprostřed toho oblouku a tady narovnám někde, aby to šlo tak nějakým středem toho oblouku. Jo, abych to měl tak nějak uprostřed. Tím pádem já tady dostanu nějaký oblouk. Je dobré u tohoto oblouku, který je takto volně, tady to nemám úplně přesně, možná tady bych to mohl ještě kousek posunout takhle nahoru, tuhle linii takhle, abych to měl přesnější. Ale je dobré u tohoto oblouku udělat jednu věc, a sice, že si tady řeknu, že to je nějaký poloměr. Já si zafixuji jeho poloměr a vidím, že ten rozměr je 26,19. Já bych ho měl správně udělat, buď 26, ale nebo 26,1, to nevím, zkusíme tam dát 26. Takže ono se mi to o moc nezmění, ale dostanu ten rozměr, ten oblouk. Takže zhruba takto po tomto oblouku by to mělo jít. Teď v tomto případě, když už mám daný oblouk, tak je důležité si zafixovat tento střed. Jo, aby mi ten oblouk šel po té linii. Takže já si opět zafixuji tento střed, mohu si takhle zmenšit a řeknu si, že od tohoto středového bodu je dobré mít nějaký bod, ke kterému to stahuji, jo. To znamená, od tohoto středového bodu k tomuto středu oblouku budu mít vodorovnou vzdálenost a tomu nechám, protože aby se mi to nepohnulo, OK. A stejně tak tu vzdálenost dám od tohoto bodu a na výšku dám vzdálenost na výšku a také ji jenom potvrdím, ono to je sice na tyhle ty různé setiny, ale ono nechám ji tam potvrdím. Mohl bych to ještě doupravit, ten středový bod, protože zase, jak říkám, konstruktéři to nedělají na setiny milimetrů a pokud já tady mám definován bod, tady mám definován nějaký rozměr 4,71, tak to může být třeba 4,7, tu jednu setinu bych mohl klidně pominout. Ten poměr jsem si dal, ten oblouk jsem si dal 26 a tu výšku, kterou jsem tady definoval, tak to bude, jsem definoval kde? Jsem nedefinoval. Odsud tady jsem k tomuto bodu. Výšku dáme OK a on mi tu výšku tam nedá. Jo, dá? Nedá. On mi tu výšku k tomu bodu nechce dát, protože já to mám tady zafixováno. Jo, toto mám zafixováno a to je špatně. Ale já potřebuji zafixovat tento bod. Tady mám sice tu vodorovnou vzdálenost, ale tu svislou prostě nemám.
tak ho musím zafixovat. Takže zruším tento rozměr. 44. Tady to překlopím touto ikonou na modrou geometrii. Tím pádem toto uvolním a řeknu, že od tohoto bodu k tomuto bodu na tento střed to bude výškově. Teď mi to tam tu výšku udělá. Tady já ji jenom potvrdím. Jo, a zase vidím, že ta výška je prostě takový nějaký rozměr 56,03, takže to bude asi jenom 56 mm, takže já když na to zaťukám, double click, napíšu 56, čímž to mám zafixováno, ten oblouk se to o tolik neposune, když ruším jenom ty setiny milimetrů, ale mám tento střed zafixován. Tady mi to samozřejmě nemusí navazovat, protože jde o to, že když mám zafixován tento bod, tak tady to nemusí být tečna. Ale aby to byla tečna, tak já si řeknu, že tento bod na této kružnici je tečna, takže dáme tečnu, tečna to je vazba, tečny je tady. A pokud tam dáme vazbu tečny a ukáže nám to, tak mám vlastně tento bod zafixovat, tady mi to navazuje jakoby do oblouku, ale tady mi to ještě neukazuje, protože nemám zafixován tento bod. Tento bod může po této kružnici jezdit tam a sem, což by mi v tuto chvíli nevadilo, ale když se změní tato velikost, jo, na 44,032, ale já si tuto vzdálenost nastavím double clickem a zkusím tam dát 44, jestli se mi to změní. No, možná to zařve, jo, to zařve, protože to nemůžu takhle měnit, ale vrátím to zpátky pomocí Ctrl+Z. Toto je pro mě pouze informativní údaj, jo. Teď já potřebuji udělat tento další oblouk. Udělám to úplně stejným způsobem, že si zase vezmu tady kružnici danou 3 body, posadím ten jeden bod sem do tohoto oblouku, tam ho napojím, další bod dám tady někam sem do tohoto oblouku, kde se ty oblouky tady asi napojují, tady někde, zřejmě napojují, a potom si dám tady doprostřed, do toho středu, někde přibližně do toho prostředka, si na to kliknu, abych udělal vlastně tu linii po té kružnici. Když mám toto hotové, tak první věc, kterou udělám, je si upravit ten poloměr. To znamená, že tomu, že poloměr je, podívám se na hodnotu, 23,41. Jestli to vidím dobře, 23,41. Já mu to můžu nechat, anebo to můžu dát jenom na ten rozměr 23,5. Jo. Dáme tam 23,5, čímž vlastně máme ten rozměr asi tak, jak má být. Ale zase si musíme zafixovat tento bod, aby nám ta kružnice, tento bod zůstal na té kružnici. Jo. To znamená, je dobré zafixovat tento střed vůči tomuto celkovému středu. Takže mu řeknu, že od tohoto bodu k tomuto středu je vodorovná vzdálenost a já to udělám jinak, já to přesvaknu tady na ty modrý a řeknu mu vodorovná vzdálenost, protože to přepnu na ty modrý vzdálenosti je informativní. Když se podívám, kolik to je, tak to je 18,93, to bude 19 mm. Jo? Dám double click, napíšu 19 a ono se mi tam nastaví 19 mm. To samé udělám od tohoto bodu sem nahoru, zase na ten střed té kružnice a řeknu mu, že výška, nastavíme výšku, nastavím tu výšku orientační, tu konstrukční a si to takhle vytáhnu někam bokem, abych viděl, kolik to je. Je to 27,19, tak to může být 27 nebo 27,2.
Já si myslím, že tam bude asi 27, tak tam dám double click na toto údaj, napíšu 27 a ono mi to vlastně udělá ten rozměr 27 mm. Zůstane mi to víceméně na té linii, ono se to v té linii moc neposune. Jo? Ale co je pro mě teď důležité, že já si udělám tento bod, si zafixuju, a tento bod, protože tady na kružnici tady je dána, tak já si tento bod na této kružnici můžu zafixovat tak, že mu dám například vodorovný rozměr odsud, tady sem na tento bod, a řeknu mu, že vodorovně, zase si dám informativní hodnotu, vodorovně mi napíše, že to je 4,3 mm, a to asi tak bude, když mu dám 4,3, mám double click, 4,3, to nezměním, 4,3 mm. Jo, a on mi udělá oranžovou, to znamená, že to je špatně, dáme mu Ctrl Z, to vrátíme zpátky, takže to máme špatně, tuto hodnotu, 4,3. Já mu dám jinou hodnotu, já si dám třeba tu výškovou, že třeba odsud na tento bod, výškově, kolik je výškově, kolik mi to dělá, dělá mi to 30,003, takže já si dám double click, napíšu mu, že to je 30, on mi to zase hlásí červeně, to znamená, že tady bude nějaký problém s těma vazbama. Ale klidně já to můžu nechat takhle Ctrl Z, protože tento bod nejsem schopen teď zafixovat, ale můžu to zafixovat červeně, jako by tou skutečnou vazbou, že si dám tady tu vazbu červenou a dělám to odsud sem, výškovou vazbu, zafixuju výškovou vazbu, nechám tam tedy tyhle ty setiny milimetrů zatím, aby to zafixoval. Tady mi to zafixoval a odsud na tento bod zafixovat výškově a zafixujeme výškovou vazbu a on mi zase tu výškovou nedovolí, tak to radši ne. On mi tuto vazbu nedovolí. Takže já se teď dostávám, já musím na další oblouk, protože tento bod nejsem schopen tady prostě nějakým způsobem garantovat, tak budu muset na tento oblouk dolů. No, takže já budu muset tady udělat tento oblouk a teď je otázka, jak jde ta kružnice, jo? Protože tady je nějaká kružnice, tady je taky nějaká kružnice oblouk. Takže já si opět vyberu oblouk daný 3 body a řeknu mu, že ten jeden bod je dejme tomu teda tady, když jsem to takhle udělal, odsud to půjde někam tady sem, do této části a ten třetí půjde někam sem, aby to bylo jaksi na té kružnici někde uprostřed. Ono se mi to moc nedaří, protože to asi vede trošičku jinak. No, tady to vede jinak, tady to vede taky blbě. Koukám, tady by to asi mělo být dál. Tento bod by tady mělo být takhle dál posunutý, aby to bylo až tady. Ta kružnice by měla být tady posunutá tady dovnitř. Více. Tento bod by bylo dobré zafixovat, ale já ho zafixovat nemůžu, protože já potřebuji, aby tady to bylo zaoblené. Takže já si zkusím tady tento bod, to nemůžu teď tento bod dát tam tečnu, protože to by se mi rozdělala kružnice. Možná tento bod bych dal až takhle sem dolů. A tady to trošičku jako stáhnu, jestli to půjde, že to nepůjde, takže já to udělám nějak, já tu kružnici vezmu, zruším a udělám ji znova. Udělám si trošku větší, dám si sem do tohoto bodu, to je jeden bod, tady dolů dám až tady do někam sem, to bude druhý bod. A tady někde uprostřed mezi těma dvěma body
To tady ho zkusím dát na tu linii. Takhle. Takže přibližně takhle. Přibližně takhle. Moc teda se mi to nedaří, jo, protože to koukám, že to je jinak zaoblený, ale takhle postupně se musí dělat ten jedna kružnice za druhou. No, tohle je taky špatně, protože to je moc velký oblouk. Někdy je lepší, když se to jakoby nazumuje víc, nebo když se to nazumuje víc, protože tady potřeba, aby to tady bylo zaoblený. Tady asi nemusí být ani návaznost. Tady to až někam sem do těch míst, takže já si dám znovu ten oblouk. To znamená, vezmu odsud, z tohoto bodu, půjdu tady někam sem do tohoto bodu, kde ještě to celkem, to zakřivení je takové jakési shodné, možná někam sem. A tady půjdu do prostředka, někam mezi, musím si to takhle dát, tady takhle na tu linii a tady někam na tu linii do toho prostředka, přibližně si kliknu. Jo, takže dostanu tady do linii. Tady mi to taky utíká, protože tady to mělo být posunutý možná kousek dál. Vidíme. V každém případě já si dám poloměr, protože ten potřebuji zachovat. A tady vidím, že poloměr je 36,91, takže to bude 37 mm. 37 mm. Zafixuju si střed, protože ten zase potřebuji zafixovat. To znamená, od tohoto bodu k tomuto bodu je vodorovně přidáme tu vzdálenost, která je 9,11. Už se to nechám přecelírat, to nechám tuto vzdálenost. Můžu samozřejmě 6,11 potom upravit. A od tohoto bodu, od tohoto středu sem nahoru je výškový rozměr 22,19. Já to takhle nechám. Ty rozměry si potom můžu kdykoliv upravovat, jo? To znamená posouvat, abych to třeba více jako vycentroval. Tady chybí další oblouk, tady teda nemám tenhle bod, ale tím, jak jsem to tady napojil a zafixoval tuto kružnici, tak se mi tato nazelenila. Teď tady dodělám další oblouk, který je tady takový poměrně ostrý, takže si zase vezmu tadyhle kružnici se středy vody a řeknu mu, a to si navětšuji trošku, aby to bylo trošku větší, řeknu mu, že to bude tady navazovat, odsud to půjde někam sem do tohoto bodu a tu kružnici dáme tady takhle někdy doprostřed. Jo, takže mám tady takovéto zaoblení. Pro mě je důležité zase si zachovat ten poloměr. Vezmu si poloměr a dám si rozměr toho poloměru. Tam mi to vychází, to je 14,52, takže to bude asi 14,5, 14,5. To si upravím, aby to bylo takový rozumnější rozměr, na 10 milimetrů. A zafixuju si zase ten střed té kružnice, protože abych měl zachovaný oblouk. Mám zase od toho středu, tady sem nahoru, k tomuto bodu si nastavím vodorovnou vzdálenost, já si ji tam nechám tuhletu, a nastavím si zase z tohoto bodu nahoru na tento střed a nastavím si svou vzdálenost. OK. Takže mám zafixován ten bod. Jakmile mám zafixován bod, vidíte, že tady se mi tohleto nastavilo. Ale pro mě je důležité, že tento bod, který je zde, by měl být navazovat tady na to. Jo, aby byl jakoby do oblouku.
Takže já si řeknu, že je to tečna. To znamená, tady ta vazba té tečny, pokud mě to nevyhodí, jestli to půjde. Ale už to asi nehlásí chybu, nehlásí. Nehlásí to chybu, takže tady mi vlastně udělá tu tečnu, to navázání, ten oblouk mu zachová a mám tento bod, který teda není ještě jakoby zavazben. Jo? Tady furt to je všechno už zavazbené, krásně jako zavazbené přibližně. Takže tady se podívám na tento oblouk. Tady nevím, jak ten oblouk je velký, ale možná tady bude trošku jako víc zaobleno, takže já si řeknu, že tady půjde oblouk z tohoto bodu, někam tady sem do tohoto bodu a zkusíme to tady takhle dát do tohoto bodu. To vypadá, že to je trošku větší, že ten oblouk je špatně, tak to uděláme jinak. Tady to vyhodíme a řekneme si znova oblouk, já to zkusím nějak trefit, ten oblouk líp. Podívám se teda, kde se začíná zaoblovat, to má se někde tady, v těchto místech začíná se zaoblovat, takže já si dám tady oblouk, tady si to nadečuju, půjdu takhle někam tady sem dolů, tady už končí to zaoblení a dáme to takhle sem, na ten střed přibližně. Jo, aby jsme to dostali jaksi po té linii. To taky není ono. Taky ještě není ono. Takže ho znova vyhodím a ještě jednou to zkusím nějak přesněji. Jestli se mi to podaří udělat přesněji, tady to je sem. Takže třeba odsud, to půjde po té linii tady dolů a tady to půjde, aha, tak to mám moc velký, tak znova ještě jednou. Tohle je taková poplačka, kdy se prostě snažím najít to místo toho zakřivení, jo, kde se to zakřivuje. Tady, třeba sem, a tady už bych to mohl mít takhle trefit, ten oblouk. No, já ho netrefím, protože jsem někde uprostřed úplně mimo. Jo, prostě je potřeba trefit ten oblouk. Tady jsem zase moc. No a tady bych musel jít takhle někam. Tím takhle posunout ten bod sem. A tam to, takže je lepší, když to opravdu vezmu, vyhodím. A snad po 10. nebo po kolikátý si tady dám znova oblouk. A udělám si tady oblouček. Možná ho udělám tady takhle odsud. Celkem jedno odsud, či ho udělám takhle nahoru. Jsem do tohoto bodu a tady si to takhle nějak vystředím. Na této linii. Takhle přibližně si udělám oblouk. To už je lepší. Takže já pak můžu udělat znova oblouk. A to udělám tady, že si dám tady bod. A tady to napíchnu takhle. Do prostředka. Jo, ty oblouky samozřejmě můžou být menší, ale snažím se takhle to vyrovnat celý. Teď je potřeba udělat tento poloměr, protože ten mi celkem vypadá, že nevyhovuje, takže poloměr si nastavím. A tady to vychází 19,59, to bude 19,6. To by odpovídalo, tohle ten poloměr, to mi neudělalo. Tady tenhle dáme poloměr, kolik to je? 19,6. On ho tady nechce udělat z nějakého záhadného důvodu. Tenhle ten poloměr by mě udělat měl. Já mám totiž nastavené automatické mazání vazeb. Tady je 8,02, takže já když mu to tady smažu a dám mu jenom 8, ty desetiny to, tak vlastně v podstatě ten oblouk mi zůstane, to je relativně zachová, on to taky nechce udělat.
Takže pak mi nezbývá, než tady zafixovat tento bod. To znamená tento oblouk, aby mě neujel celý ten oblouk. To znamená od tohoto bodu tady nahoru k tomu středu si dám vodorovnou vzdálenost. Já si tam nechám ty milimetry, klidně nebo ty setiny a dám si odsud nahoru k tomu bodu středovýmu, to je tento bod, a dám si svislou vzdálenost. Čímž si zafixuji ten střed pružnice. Takže tady mám zafixován střed tohoto oblouku. A nemám, jak to žeme? On to nezafixuje. Tam jde o to, že tady mám nastavené vazby a mám nějakou vazbu navíc 27. A vazba 27, když se podívám, to je ta tečna. Aha, takže já když tu tečnu a vyhodím ji, tak jsem schopen to zafixovat. Takže odsud na tento bod dáme vodorovnou vazbu. To už neudělá. Dáme tady až takhle nahoru. Jo, to mi dal tady tu vazbu. Těch 13,13. A zase z tohoto bodu nahoru na ten střed dáme výškovou vazbu a necháme si tam zase ten rozměr. No to není přesně, mohl bych to posunout o nějaký setiny milimetrů, ale teď to dělat nebudu, jenom si to takhle zatím tady jako nechám připravený, protože tady je 49,78 a to bude zřejmě asi 50. Jo. Double click, dáme 50 a máme to posunuto. Když to mám posunuto, tak teď pro mě je důležitý, že já na tento oblouk, protože to mám tady zafixováno, můžu dát na tento oblouk a tento bod je tečka. To mi neudělá, to mi nedou, tak tečku vyhodím, nebo udělám Ctrl Z. Musím to dělat obráceně. Tento oblouk s tímto bodem dáme tečnu. To už mi projde. A tady na druhou stranu zase dáme tento oblouk s tímto bodem je tečna. To mi taky udělá, takže já to mám tady mám takhle tečnu, tady mám takhle zaoblené, tečna. A mám tady tento bod, to mi tady palíruje, protože tento bod nemám zafixován, to je tento oblouk. A nemám zafixován ani poloměr, ale já si ten poloměr tady můžu zafixovat, když si na to kliknu a dám si tady poloměr. No, tak on mi to zafixuje tady. A ten poloměr je, říkáme, 19,59, to bude asi 20. Já mu dám 20, čím zafixuju tento poloměr. Mám zafixován tady tečnu, tady nahoru. A tady mi chybí ta tečna, kterou jsem zrušil. Takže když dám tady na oblouk a dáme tečnu, tak to mi nejde, to musím z druhé strany. Musím tento oblouk a tento bod dát tečnu. Když to nejde tečna z jedné strany, tak to jde z druhé strany. Když to nejde ani z druhé strany, tak je to špatně. Tak je to někde zafixováno blbě. Jo, o nějaký setiny milimetrů. Ale to je tak přibližně, by to takhle mohlo být, jo. To ani celkem není důležitý. Já potřebuji hlavně zafixovat tyhle body, ty středy, tak mám zafixován. A ještě tenhle bych potřeboval zafixovat, aby se mi to nehýbalo. Jo, aby teda ta kožnice se neposunula. On tam sice tečný, ale potřeba, aby se to nehýbalo. Ještě eventuálně můžu dát tento oblouk, ale zafixuju si tento střed, to znamená od tohoto středu tady
sem tomuhle středu je vodorovně nějaká vzdálenost. To je tady, už to začíná být nepřehledný s těma jednotlivýma rozměrama. To je tenhle rozměr. 20,18. A to samé udělám odsud k tomu centrálnímu bodu a dáme tu vazbu výškovou. Potvrdíme to a máme tuto vazbu výškovou. Jo, máme. Máme jenom tady tento rozměr. Jo, tento rozměr odsud, jakoby tam k tomu bodu nebo k té ose, což je 20,18. Kdybych to dal jenom 20, čímž to dostanu do lepší pozice, tady se mi to ani nezmění, jenom nepatrně. A tu výškovou můžu odsud tady na tento střed a výškově a mám rozměr 50 a to spíš bude 60 mm. Jo, 60. Když to dám 60 mm, tak se mi tady to vyzelení. Kde mi to udělá ten oblouk? Neudělá mi to. Neudělá mi ten oblouk. Ale já musím takhle postupně postupovat tady ještě po této linii, to znamená, tady si vezmu zase tu kružnici a řeknu mu, že to je oblouk z tohoto bodu, tady do tohoto bodu, se takhle přiblížím tady někam sem do tohoto bodu a půjde to po kružnici po této, tady to zkusím dát někam na ten prostředek. Takhle někde na ten prostředek, prostě trefit přibližně, jo, kde to asi takhle jde. Jo, kde asi ta kružnice přibližně vede, to má asi třeba takhle. Špitnu tady, tak mi to tady udělá kružnici, takhle přibližně mi vede ta kružnice. Já už vidím, že to asi nebude úplně to ono, protože tenhle ten bod by zřejmě měl přijít ještě posunout kousek dolů, anebo kousek nahoru. Ale přibližně takhle by to mohlo být. Musel bych to teda naměřit, aby to šlo přesně po té kružnici. Ty oblouky se špatně dělají. Jo. Musel bych si s tím dát tu práci, udělat to opravdu hrozně přesně. Ale tím se teď nebudu ani hrotit. Tady si dám jenom zase ten poloměr, který je velmi důležitý. Řeknu mu, že ten poloměr je 61. To nechám. Jo, to možná bude 60 mm, možná 61, to nevím. 61 mm. Zafixuju si zase ten střed, protože ten střed pro mě je důležitý. Jo. Tady mám někde střed, má odsud, tady na ten středový bod je vodorovně a odsud na ten středový bod je svisle, nějaká vzdálenost. Já ty míry pak můžu upravovat, jo? Teď jako mít nebudu, ale mám zafixován tento bod. Když mám zafixován tento bod, všimněte si, že tady mi to takhle prošlo. Tady ještě můžu zkusit jednu věc, že dám, to asi nepůjde, tento bod na této kružnici, ne, dám tady jako znova tento oblouk a tento bod, že
z toho udělám tečnu. Ne, to nepůjde. Obráceně bych to mohl zkusit, že dám tento oblouk a tento bod. A dáme tam tečnu. Jo, to vyšlo. Takže tady to vlastně plynulo navazuje. Když tam mám tu tečnu a tenhle ten bod vlastně mám tady, ten potřebuji také nějak zafixovat, protože tady vlastně mi to jde jaksi po té linii. Nejde mi to teda úplně přesně, protože já ten oblouk nemám úplně přesně. To bych musel dělat menší oblouky, pak by to jako šlo. Jo. Ale já nechci dělat menší oblouky, teď na tu ukázku je to jedno. Tohle bude asi jeden oblouk, tady odsud jsem na kraj. Takže tady zase je dobré si vzít ten oblouk 3 body. Řeknu si, že ten jeden bod je zde. Další bod bude někde v této části, já se to zvětším, přibližně tady, v této části. A ta kružnice někde uprostřed přijde tady někam sem, takhle. Tady. No. Takže mám tady takhle oblouk. Ten oblouk, řeknu si, že tady je jeho poloměr, zase kliknu si na ten oblouk, řeknu si poloměr. Poloměr vychází na 36,59. To bude 36,6, ale to může být taky 40. Jo. 40 je moc, 36,6. Jo, čímž vlastně dosáhnu tohoto oblouku. Mělo by mi to tady udělat ten rozměr. A ono mi to nechce dělat poloměr. Už mi to nechce dělat poloměr. Poloměr je 6,6. Zase mi to nechce dělat poloměr, už mi to nechce dělat poloměr. Tady bude nějaká vazba, jo? Tam jsou ty vazby 31 a 39. Budou ty tečny určitě. Jo, tady 31 a pak ještě vazba 39. Takže musím ty tečny odstranit. Já je můžu dát potom nakonec, jo. Ještě tu 31. Takže teď mi ten oblouk půjde. Tady si dám vazbu, dám si tady poloměr a řeknu mu, že to je 36,6. Tak, ten oblouk mám dán. Je dobré si zase zafixovat tento bod, to znamená, když si to stáhnu takhle, tak si tento bod zafixuju, protože ten je pro mě důležitý, že z tohoto bodu, a tady už ten centrální skoro ani nevidím, na tento bod si dám výškový rozměr, OK, a zároveň si dám z tohoto bodu, na tento bod středový si dám vodorovný rozměr. Jenom potvrdím. Mám zafixováno, tady je to spojeno. Tady mi to sice někde vypadlo, ale to nevadí. Tady mám dáno, jde mi to po oblouku. A já takhle postupně musím jít ještě do konce, to znamená, tady mi zbývá ještě jedna kus a pak pojedu dlouhatohránský rovný oblouk. Takže já si zase udělám tady oblouk. Tyhle oblouky jsou strašně pracný. Já si řeknu, že ten oblouk půjde z tohoto bodu. A teďka někam, aby to zakřivení bylo přibližně stejný, někam tady sem do toho bodu. A tady půjdu takhle sem. Takže někde tady takhle na tu linii. Tam kliknu. Takže tady jsem udělal takovýto oblouk, který vede tady. Řeknu, že ten poloměr
této pružnice je 49,38. Ten poloměr může být klidně teoreticky 50. Jo? 49,38, tak to není tolik, takže když tam dáme 50, tak to může být 50 a je to přibližně. Jo? Tak to je sice jako kousíček mimo, ale nemělo by to vadit. Jo? To může být, ten nákres může být trošku mimo. A pro mě je důležité si zafixovat tento bod zase, abych s tímto bodem nehnul, to je bod tohoto oblouku, odkud vede ten tady ten poloměr, takže z tohoto bodu tady na ten centrální bod si řeknu, že to je rozměr, vodorovný rozměr, a to samé udělám, že z tohoto bodu na centrální bod je svislý rozměr. Takže bych tento bod centrální měl zafixován vodorovně i svisle. No, takže zafixováno to mám. Když to mám zafixováno, tak vidíte, že ty oblouky se mění, jenom tenhle ten je teda špatně, ale to pak opravíme. A ještě mi zbývá tady poslední oblouk odsud, tady sem, což je taková velmi, spíš tady to vypadá jako rovinka, ale já budu předpokládat, že to je také oblouk, velmi mírný, takže já mu řeknu, že to je oblouk, který vede z tohoto bodu do tady tohoto bodu a povede tady po této linii, zase takhle zkusím na ten prostředek a dát mu to takhle přímo na tu linii. Jo. Tady mu to dát takhle na tu linii. Takže mám tady takovýto oblouk. Tento oblouk má nějaký poloměr. Kolik má poloměr? 211. Kolik 36 a to bude 210 určitě. Musím trochu tvrdit, že to je 210. 210 mm. Čím se mi to moc nezmění na tu délku, na tu velikost. A zafixuju si zase ten rozměr. To znamená, ten rozměr vede až tady nahoru. No a já zase musím zafixovat tento střed. A řeknu mu, že tento střed centrálnímu bodu vede vodorovně. Uděláme nějakou vazbu. To je tady. No, to začíná být pěkně nepřehledný. Jo, to je tenhle rozměr. 104,15 a podobně uděláme tu vazbu na výšku, to znamená od tohoto centrálního bodu beru tento bod k tomuto bodu a řeknu mu, že ta vazba na výšku je, jo, tady mi prostě napíšu vazbu na výšku 88,30, já to nechám. Tak. Toto mám zavazbeno, toto zavazbeno celé, až tady teda na tenhle ten oblouk, tady jsem zrušil ty tečny, jo, což na jednu stranu je teda škoda, není to úplně přesný, jo, ale jde jenom o ten princip, že tady vlastně, když si dám tečnu, tak se mi to tady srovná, takže já zkusím na tento bod, že dám, jestli to půjde tento oblouk, tento bod, že mi dám tečnu, jo, dám tečnu a zrovna jsem to trefil, že jsem celý ten obrázek zavazbil, jo. Takže mám celé zavazbené, mám celou takovouto plochu, takže to můžu, mám to plně zavazbené, takže to můžu uložit, mám sice nějaký vazby navíc, ale to mě nevadí, takže si to uložím. A když mám ten nákres, tak tady můžu dát extrude, třeba 20,
a můžu 20 mm to vytáhnout do prostoru. Aby mi nevadil ten výkres, tak si na ně můžu tady kliknout a můžu si dát mezerníkem ho jakoby znevýhodnit, nebo zneviditelnit. A tady mám vlastně to těleso, který jsem vytáhl vlastně do prostoru, to znamená ten nákres a celé vytažené do prostoru. Jo? Takhle bych s tím mohl pracovat. Nemám tady ty 3 další, to nejde takhle vytáhnout do prostoru, protože musí to být jedna souvislá plocha, ale můžu to udělat tak, že jak tady mám tohleto tělo, tak já si tady dám nové tělo, tohle staré tělo, které je tady, to udělám jakoby neviditelné, tady si dám Vx1, to si zase zviditelní tu obrázek, a na tom novém těle, si dám nový nákres. Ten nákres zase si řeknu do roviny XY, protože ten obrázek mám položený vlastně na ploše. No. A tady můžu třeba tyhle kružnice vytáhnout. Ty kružnice zase nejlépe se dělají pomocí 3 bodů, no, to znamená, tohle tady zavřu. Takže pomocí 3 bodů, takže já si řeknu tadyhle kružnice, která se dělá pomocí 3 bodů a nejlépe se to dělá do trojúhelníku, to znamená, tady vezmu někde jeden bod, po 120 stupních mu řeknu druhý bod a další bod mu řeknu tady někde, takhle zase po těch 120 stupních třetí bod. Tady mám udělanou kružnici. Pro mě na té kružnici je důležité, že já sice nevím, jaký to má rozměr, a když si tady dám poloměr, jaký to má, tak mi tady vyskočí, že ten poloměr je 6,61, což podle mě asi zase nebude, bude to nějaký 6,6 možná, 6,6 nebo 6,5. Já nevím přesně, jak ten velký rozměr bude, ale důležité pro mě je, abych si tady zafixoval zase ten střed. Jo, protože když si zafixuju střed vůči tomuto středovému bodu, tak to mám potom zafixováno na pevno. Tady mám tohle, to znamená odsud se od tohoto bodu na tento střed. Možná by mohl fungovat zámeček, jestli bude fungovat. Tak to nefunguje. Tak to uděláme jinak, že dáme odsud, musíme znovu takhle pěkně odsud sem, dát si vodorovnou vzdálenost, to je tady vodorovná vzdálenost, dáme OK, zase odsud tohoto bodu sem na tento druhý bod a dáme si svislou vzdálenost, OK. Jo. Tady mám sice nějaký rozměry, já bych to teoreticky zase mohl upravit, protože určitě to nebude na setiny milimetrů. Jo, protože tady to bude, třeba to je vidět, že tady to bude 86 mm, takže na to zatíkám double click, napíšu 86, čím bych to mohl dostat do nějakého lepšího bodu. A tady to bude 16,43, to bude 16, možná to bude 17 mm, já nevím. Jo, může to být 17. Že to takhle celé posunu, jo? Že jak se to měří, takže se to dělá špatně. Tak mám další nákres, samozřejmě nemůžu dělat další, protože jako nevím, jestli by to šlo dvě kružnice vytáhnout do prostoru, ale tady jedna určitě půjde, protože kdybych když schovám výkres, dám si mezerník, kliknu, tak mi ten výkres mizí a já tady mám tento jeden náčrt, který je správně, to je tento sketch a ten můžu vytáhnout do prostoru, jo, tady že si dám extrude třeba M20. Když si zobrazím i to předcházející tělo, který je tady, jo, já jsem ho schoval. Tohle tělo dám mezerník, takže tady mám vlastně, tady můžu také dát jednotlivý, já nevím, co to je bubínek, jo. Takže takovýmhle způsobem lze vytahovat různá tělesa do prostoru. Je potřeba to dělat co nejpřesněji, ale to, když to chcete hodně přesně, tak malé oblouky.
Jinak těch technických věcí, kde jsou rovné čáry, to je poměrně jednoduchý, ale takhle se to dá vytahovat do prostoru. Tak to bude asi pro dnešek vše.